pokračování k iPadu. Dneska level sociálka. Měli jsme tady kožený pouzdro, měli jsme tady značkový hroty z Pentips a s tímhletím hrotem já jsem mega spokojený. A teď tady mám totálně neznačkový hroty, fakt hroty, jakože hroty, budou hroty, budou hroty z Amazonu. OK, kdyby jsme se o tom chtěli bavit, Pentips jsou holandsko. OK, tohleto pouzdro je kožený, je z Anglie, tady ta folie, to znamená paper like, není nějaká Čína, je to Německo. A krásně na tu černou prostě nechce ostřit automatika tohohle foťáku, což je teda ale fakt báječný. Takže já tady budu muset držet někde ruku. Tak, ela, elá, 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 ela. Stáhneme si podsvícení, abyste na to aspoň trošku viděli. Pustíme si Procreate. Do tohohle určitě šňupat nebudu, Zase budeme šňupat třeba do tohohle obrázku. A hroty, které tady mám, jsou pro mě takový prazvláštní. Navíc mě to poslali v prazvláštním čísle. Ale všechno to má kovovou špičku. Něco delší, něco kratší. Není tady... Já mám pocit, že tady měl být ještě jeden takhle jakože plnej. Jo? Ale prostě není. A já bych chtěl vyzkoušet tohle toto, což by mohlo být skvělý na rýsování, protože to má takovou dlouhatánskou špičku. A chtěl bych vyzkoušet propiska like, což znamená třeba tohle. Zbytek hrotu je, řekl bych, víceméně stejný. Jo, jediný co, ještě možná bych měl vidku k tomuhle hrotu, protože ten kousek toho kovu je tak málo vylezlý, že se s tím bude blbě psát v nějakým zauhlování té tušky. Takže pojďme to vyzkoušet. Toto je takový ten měkoučkej soft hrotík, který mě je neskutečně příjemný a ještě stáhnu to podsvícení. Ať to na sebe úplně neřve. A je to i cítit, je to takový jak křída. Jo? Nějaký takový podobný level. Takže první úplně ten nejkratší možný kovový hrotík. Ale stálo to celý 9 euro plus poštovný. Já mám Amazon Premium, tudíž mě to vlastně stálo jenom těch 9 euro bez poštovního. Dáme si nějaký větší štětec. Takhle z dobrý. Když píšu tak, jako skoro na kolmo, krásně to reaguje. Přitlák je krásně citlivý. Pohoda, ale jakmile bych chtěl jet takhle. Hmm. Hmm. Jo, cítím, že už tam jedu potom přes ten plást. Má to tendence trošičku drhnout po té podložce, protože jsou to dvě části, je to kousek kovové a kousek plastový, to mě jako úplně nějak nebere. Fajn, tady tohle toto dlouhý, co by mohlo nahradit de facto styl uh, pentelky nebo něčeho takového. To je mě docela příjemný. Přitlák úplně mazec. Z boku cítím, že se mě to nehádá, nebo s tím brutálním náklonem. Já když vyberu pocem, já když vyberu tak nějaký takovejhle štětec. Tak je to v pohodě. Toto je třeba hrozně dobrý hrotík, ale řekl bych, že tyhle ty kovový hroty, jak se malinko zbrousej, tak budou dělat neplechu s právě s tou folí nebo s displejem. Já úplně si nechceš prostě nějakým levňoučkým hrotem podřít folí, potažmo, nedej bůh, aby si spodřel displej. A toto je ten úplně střední hrotík, úplně prostě propiska level. Já nevím, jestli je to zlacený, anebo jestli je to mosas. To bych musel zjistit až po nějaké době testování. Každopádně vlastně celý ten systém toho přitlakového hrotu pro tyhle ty pera je neskutečně jednoduchá záležitost. A myslím si, že by nebyl problém udělat si svůj vlastní. Fakt si to myslím. OK, propiska. Pojďme se tady povracet ve všem možným. Blub, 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 Ten bych řekl, že je z nich takový jako nejoptimálnější. Ještě zkusme nějakou kaligrafii, něco, nějaký třeba tady. cajk. Dobře potom klouže, dobře se s ním píše. Náklon 45 stupňů. Když si vyberu. Hmm, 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 hmm. 45 stupňů. miň už mi nezaznamenává. Nebo vlastně zaznamenává, ale už je takový jako úplně stínování. Na druhé straně jako proč no. Líbí se mně, že ten náklon se tady přiznává, že je... Že je... Funkční. Že se třeba, nevím, s neznačkovýma hrotama, s neznačkovým doplňkem pro ten Apple Stylus, Nestratí některé funkce, nebo nejsi na těch funkcích nějak omezený. Každopádně s těma kovovými hrotama bych byl obrovský, obrovský opatrný a volil bych tam fakt asi něco ve stylu značkového příslušenství. To znamená kvalitní hroty z nějakého opravdu kvalitního kovu. To je originál Apple, pojďme se na to podívat. jo. Tady je, tady je prostě velikánský rozdíl. Když já vezmu, že tohle je Span Tips z Holandska a tohle je pro mě země původu neznámá jedno působí opravdu jako velmi dobře udělaný, velmi zajímavě udělaný, druhý na mě působí jako zvonkáč zapíchlej do toho Apple hrotu. A upřímně jako úplně moc se mně to nelíbí. Nejsem z toho nějak nadšený. Trošku se toho bojím a je fakt, že prostě mám na to něco říct. Mám na to říct jako, hele, běž do toho, kup si to za 9 euro, je to absolutně super. Já z toho mám fakt trošičku strach. Zase na druhé straně, obrovsky se mi tady líbí ta možnost, že, a nevím, proč se třeba Apple nedělá, že mám průhlednej ten hrot. Teď to vypadá prostě fakt jak propiska. Jo. Vypadá to trošičku bláznivě, ale zrovna u tohodle... Hele, já to vyzkouším, protože těch hrotů mám hodně. Mám tady nějaký rezervní hroty a tak, tak bych vyzkoušel... Jak moc se to opracuje, jak rychle se to opracuje, jak moc to bude nebezpečný pro tvůj iPad. Pro tušku, pro pero, pro Apple Pencil to nebude nebezpečný, ale spíš pro ten display. OK. Ha! Jo, mě je to úplně proti srsti. Fuj, fuj, fuj. Hele, nemám to jak zabrat. Je to mosazný. Nemám to pro vás jak zabrat. Je to mosazný a je to obroušený. A mě se s tím teďkom absolutně nechce na tu folii. Ale zkusíme feeling na papíře. Mám tady malinkatý papírek. Nenarušený hrot. Zvuk normálně nenarušeného hrotu. Nevím, jestli to je, nebo není slyšet. Prostě jako když čmárám po papíře. A teď zvuk toho zabroušeného hrotu. Fuj, s tímhle tím si prostě nechceš škrtnout vo, vo display nebo vo folii. Já to řeknu takhle. Hele, za 9 euro to vypadá jako super kauf. Za 9 euro to vypadá jako fantastický kauf. Za 9 euro si prostě řekneš, to je must have. Ono je docela možný, že ten mosaznej hrot se prostě i opracuje a přestane dělat neplechu, ale já bych do toho nešel. Hele, za 9 euro, já to chápu, OK, je to velmi lákavý, protože tady mám za 30 euro dva kovové hroty, tady mám za 9 euro 2, 4, 6, 7 kovových hrotů. Možná jsem to artisticky měl mít 8. Uh, jo, hele, v rámci bych řekl jakýhokoliv tabletu, který stál víc než 9 euro, je to prostě podle mě blbost. Jo, snažit se ušetřit na hrotech a říct si, paráda, jako se třeba líbí, jak tady ten hrot je průhledný. To se mě líbí hrozně moc. Jo, to je to, co třeba nechápu, když na druhé straně, jako, buďme rádi, že to Apple nedělá, protože takovýhle průhledný hroty by se měly za 2000 korun dva, nebo možná jeden. Um, nestojí to za to. To riziko poškození, ať už folie, která taky stojí jako 30 euro, nebo poškození iPadu, který stojí hodně víc než 30 euro, tak za 9 euro versus jiný hroty za 30 euro, nestojí to za to. Nestojí to za to. Ta úplně sociální edice je prostě jako trošičku blbost. Ale zase jsem rád na druhé straně, že hele, přitlaky fungují, všechno funguje, jak fungovat má. Ale tak, jak jsem se bál, prostě je to levňoučký a je to z materiálu ne úplně nejvíc stop mosas, která se ti obrousí. Pak si budeš dělat pěkně rýhy do té folie. To asi jako úplně nechceš. Jo. Já jsem tady spokojený, že mám nějakou příjemnou frikci, že mám nějaký příjemný odpor. Je to jako kdybych kreslil fixkou. Můžu si to kdykoliv vyměnit, co cokoliv jiného. Ale tady tuhle tu šepleťku, tady tuhle tu sbírečku těch gigalevných hrotů, co to, to fakt nestojí. Jako na vyzkoušení dobrý, aby si člověk zjistil, jaký to je mít jiný hrot, než prostě ten typický eplácký, ale na dlouhý provozování bych to neviděl. Na dlouhý provozování opravdu zainvestovat třeba do těch pentips nebo do něčeho podobného udělá vám to mnohem větší radost, mnohem víc to splní službu, protože ty hroty jsou ocelové, vydrží něco, vypadají zajímavě a jsou funkční. Dejte mě vědět vy do komentářů, jestli máte vyzkoušený nějaký alternativní hroty, jaký když tak používáte. A i třeba, jestli, máte, když, jestli používáte třeba androidácky tablety, které mají EMRK, tak jaký máte vyzkoušený pera, a jestli používáte třeba Origoš, nebo jste si koupili něco jiného. Já tam mám ještě z uh, EMR per nějaký výběr a byl, strašně se mě třeba líbil Vacom One, který na mě působil absolutně fantasticky, velmi dobře se držel. A teda, a teda jinak na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu dnes skutečně vděčný. Mějte se krásně, nešetřete na každém místě, kde to jde. Rozmazlujte se, hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.